Schyluje se k velké akci. První nám do toho zaštěká trošku pes. Haf, ještě. Tak nám vrčel, zaštěkal. A teď to bude, musíme to trošku uhasit. Pojď potem, dělej, věřím ti, pojď potem. To je debil, on to uhasil úplně. To nějak nehoří tohle. Kde máš tu whisky? Kde máš tu whisky, honem? Čvákni tam, honem. Ten blázen to uhasil, poprvé co nám to nehořelo. Všecko to bude zdokumentováno, zatím tady bude záběr na psa. Af. Úsměv do kamery. Já to musím nahrát teď. On, ten debil to skoro, a už to trošku hoří. Teddy! Teddy! To je moc. Denně trochu. Já už ti říkám sokole. Teď neříkáš sokole. To je furt moc. To bude okrát. Jdem potem. Rovnu do ohňa. Jo, dívej na to. Ještě trochu masíčka si to. No, flambujem. Já. Kde je to maso? Gruje se. No ne, už to má moc. Teď to pivo děl. No, to pivo už tam ani nedávej. To už nemá cenu. Kurňa.